Ahoj lidi, vítám vás u Let's Playe ze hry Slither.io. Tak, a je to nová verze. Mě teda strašně baví. Tak, pojmenujeme se, tak a jdeme hrát. Delší videa, než nějakých těch, tak nějak, já nevím, 5-7 minut, maximálně 7 minut. Nebudou, protože YouTube to nenahraje. Takže tak. Tak, kdo by neznal Slither.io, tak jde hrát i na počítači. A teď vlastně je nový, že si můžete dát, jaký chcete nastavení. Tady to mě vyhovuje úplně nejvíc. Tak. Jakoby nechci se považovat za mistra, ale už zase nejsem úplně ten začátečník, kterýmu vůbec Slither.io nejde. Jo. Je vlastně odvozeno od názvu Agario, ale to je asi tak nějak jedno. Tak, zkusíme teda někoho obkroužit, už je docela zábava, tak a teď došli, se může dělat. Jo, a my vlastně pořád jenom takhle budeme vlastně ten kruh dělat menší. Tak, výborně. Tak, chvíličku počkejte. Tomí, zavři prosím dveře, ano. Tak. Tři, dva, jedna. Mám tě. Tak, tady ten už nám neuteče. No to obkružování je opravdu zábava, když se takhle jako obkroužíte. A on už vlastně nic neudělá. Tak, výborně. Tak. Vlastně zákon schválnosti je, že když si někoho zabijete a vlastně nejste u těch vlastně kuliček sami, tak vlastně tam někdo přijde, že jo? A snímám já! Tak. Tak vás klidně může někdo zabít. Je to fakt prostě daný prostě, že nikdy prostě nevíte, co se stane. Tak. Když tady pořád nemluvil jenom o tady té hře, tak určitě jakoby bych měl dělat nějaký reklamy. Tak dělám reklamu jednomu kanálu. Ten kanál se jmenuje Pařba na víkend. A ten kanál, jakoby, tam prostě každý víkend vychází video a jsou tam prostě různé hry, které byste si mohli zahrát na víkend. Takže určitě vám ho dám do popisku, můžete se tam podívat. Mrkněte tam, když se vám to bude líbit, dejte mi odběr, jo. Mně se to fakt zaslouží. Zaslouží. Tak. Vymlouvám, že nebudu možná mluvit. Protože jakoby já, když se moc nesoustředím, tak mi to hra moc nejde. Jinak ze hry Unkillet let's playe budou vycházet, ale míň často, protože teď si stáhnu to Slither.io. A chtěl bych spíš víc natáčet Slither.io. To pínka. Tak. Vlastně můžete si dát jakýkoliv vlastně skin, já jsem si vybral takový. A nebo vlastně, když si nemáte skin, tak vlastně máte každý kolo, máte jinou barvu, jakoby toho skinu.
tak lepší, když si to nastavíte a máte pořád prostě ten váš oblíbený skin, a než vy jste tady prostě tak. Jo, a takhle prostě je dobrý, že někdo někoho zabije, mu to dá sežrat. Tak. Budeme tady teda točit chviličku. Jeden si uděláme takovýhle uzliček a jdeme dál. Když děláte ty uzličky, tak ono vlastně to chvilku trvá, než se jakoby rozmotáte a zůstane to tam. Takže vlastně jakoby je větší šance, že se tam někdo o vás rozseká. Když jste potom velký, tak se opravdu vyplatí i to lidi takhle kružit. Tak a už je můj. No už. Jenom teče. Vlastně on se odsaď může dostat, a to tak, že vlastně udělá takový manévr, že vlastně se tady točím. A jo. Tak on mě vlastně takhle může zabít. A tím vlastně se dostane ven, jo, a ještě se mojí blbosti nají. Tak. Kruce now. Zkusíme ještě. Už je to zase 6 minut. Takže uděláme si poslední tady kolo a ukončíme video. Tak. Byl jsem omlouvám, že je to takhle krátký, ale jak říkám, já už jsem měl další let's play z Unclad a nenahrálo se mi to, protože se to bylo moc dlouhý. No, takže maximálně tak těch 8 minutek dílné. Takže, že jo, nechci, abych prostě tady to no. Se tady prostě snažil úplně zbytečně, že jo. Tak. Já se zkusím trošičku soustředit. A zkusíme. Tady v tom let's play už to určitě nestihneme, ale v dalším let's play a mám vás. My jsme mohli zkusit se dát si takovou challenge, že se vlastně musíme dostat na 10. místo. A když to nestihnu do konce let's play, se dostat na to 10. místo, tak další video bude o tom, jak vy mi do komentářů něco napíšete, nějaký úkol, a já ho budu muset splnit v dalším videu. Takže asi tak. Ne, no tak já jsem to nějakých těch 8 minut. A já se teda s váma loučím a zatím.